To je vše, co máme. O můj bože, tu čepici chci, nebouchni. Let's go, mám jí. To je skvělá čepice. No, konečně. On mi hodil nějakou palici. Ahoj lidi, vítám vás u nového videa z Futurecraftu a jsem tady společně s Feetem. Dobrý den. Dobrý den. No a máme tady velice velký posun, jak venku, tak uvnitř domu. Takže já si tady nahodím zpátky svůj armor. A co se tady vlastně stalo, nestalo mezi tím, co jsme nenatáčeli. Tak nás tady proveď, Feeta. Co jsi tady vytvořil? Ukázat jim to tady můžeš. Tohle teda bylo vytvořený, jak tady je cedulka přidáno na streamu z Twitche. To jsem dělal na streamu. Udělal jsem tu vlastně tu elektrickou... Kompresor. A kompresor jsem tady udělal elektrický. Aby jsme nemuseli řešit nějaký uhlí a takovýhle blbosti. Tady máme, koukám, crusher. Tady je chamber. Už máme prostě dobu elektrickou. Už tady jedem elektriku, koukám. Tady máme tu krubu. Můžeš podívat do té pece, kolik tam toho je. Tady je aluminium, let's go. 30 ingotů, nice. Tady máme furnejsku, to bylo na ty stýly, že? Jak jsme vytvářeli. Jo, ty děláš ty platey z toho, ten komprest. Ok. Já to všechno nebudu vlastně vytvářet úplně. Jo, tady máš to železo, ještě jsem ti zapomněl hodit. Jo, koukám na to. Jo, železo. Vidíš, sleduj to. Yes, no, tak to je good. Tady máme vlastně ještě, co jsme předtím dělali, ty silikony asi, že? Přes ten cool generátor. Yes. A to OK. Dobře, tak tady máme teda ještě to, úprava domu po dotočení druhého dílu během streamu, to tady můžeme teda odkopnout. To jsme to v videu. Čete, jak z YouTube, tak tady z Twitche takovou otázku, klidně se k tomu můžete vyjádřit. Měli byste zájem o nějaký hororový video z Minecraftu? Tady na YouTube od pana Mokina. Já s tím souhlasím, já jsem pro. Takže se upsal Ďáblovi na celý den na sobotu, dobře. Let's go. No, tady máme solární panely, ty nevím, jestli jsme ve videu ukazovali minule. Nevím, jestli jsme udělali po videu, nebo jak to tam bylo. Tady je vlastně ten základní a tady už máme ten vylepšený. Jo, tady nějaký vlastně pandula. Podle sluníčka, kde jo. Tady máme vlastně přidánou farmičku na jídlo, jelikož jsme zjistili, že máme nedostatek jídla. Takže já tady ještě dosázím zbytek brambor, jelikož jsem si tady chystal políčko. Bacha, k tobě letí takové velikán. Ty vole. To je naspeedrovaný úplně. To je flash, ne? Jo, já si taky myslím. Parchant. Dále tady máme ještě připravenou... Připravenou pec. Let's go. Z které tady mám vlastně kapacity, železko a zlato, co jsem tady zkoušel. Ještě jsem ji nepoužíval, takže ji ještě ani používat nebudu. Čekal jsem s ní na vás. Co tam je, to je ten malej. Mám ho. Dobrý. No, vypadly kalhoty dokonce. A i gatě z něj vypadly. Bacha. Ne! Já ho pustil. Vylákej ho ven. Já už jsem zavřel dveře. Aha. Ten toho prostě buší. Dobrý, stihl jsem zavřít. A boom, víš co. Takže si dáme kratší timelapse. Potřeba bych vypést cobblestony. Budeme potřebovat získat nějaký uhlí, no, asi jakoby. Potřebujeme nějaký... Uhlí, jo? A nebo už vydělat nějaký ty elektrický pece, ať nemusíme používat uhlí.
No a teď začíná demolition. Ježíši. To se pak ještě to vylepší. Jo, tak ty to můžeš dát pak na to, ne? Ještě Na ty dokonce. lepší ještě, na Iron a tak. Jo. A na Diamond a na to. OK, let's go. Tak tohle, Pak kámo, než tak to najdeš budu dostat hodně nějakou dlouho barák. Který my použijeme, použil bych tyto. Ukaž to. Co, takhle briky? Pak by to chtěl ještě nějaký materiál na schody jo, to krásný. vypadá dobře. Asi půjdu těžit, jak to tak vypadá, protože je den. Tady sbírám nějaké drevísko, ale moc toho není. Je ty vlastně těžíš, já teď celou dobu upravuju, no. Jo, já tady těžím. Jo, pohoda. Já hlavně budu potřebovat plno toho Ironu. Já jsem ti nějaký už hodil doma, no. Asi jsi ho zaužitkoval. Jo, já jsem ho zažitkoval. No tak dávám to na ten styl, víš co, všechno. Jo, takhle, ok. No a tady momentálně opravuju terén, abych mohl začít stavět ten barák, ale nahoře zašla bouřka. Aspoň je sranda. Yes. Jo, Proto mě baví hrát s Feedem, protože Feed má furt nějaké zajímavé hlášky. Hlášky, připomínky. Jo, a to je fajn, ono to je potřeba tady v tom světě. Z toho streamingu. Jo. A hlavně na video, no. Přidá ten z toho právě Jurského parku. Že jak tam byl, jak seděli u toho stolu a jak mu říká, ať nešetří to. Nešetřete na mě. Jo, Ježíš Maria, no. to je zombík ve full ironu. A já mu vůbec nic neberu. Mám iron helmet. Enchantovanou. Maple, fuj, to je úplně otřesný. Ne, on je málem to, kostík schodil. To bude lepší to jungle dřevo. A, mis. Kaž to, z čeho by byla dobrá podlaha. Já jsem tady někde dával schody, ne? No, připravím si tady takovou základní na podlahu. tebe taky. Oh shit, diamanty. Let's go. Se budou hodit. Zabijím Endermana. Tak je po něm. A mám z něj nějaký mystical flash. A který bločík já potřebuju na to spojení? To je cool. To nepotřebujeme, to máme jak doma na stránu, ne? Předpokládám. Myslím, že jo. Že to není úplně blok, který potřebujeme. Záleží, jak budu chtít ten velký pozemek zvenku. Tak, tady tohle tady nevypadá absolutně hezky. Tak. To vyšlo. Ještě někdy moc věřím ty vole, kurva. Věřím, já ti taky věřím, Fite, já ti taky věřím. Ty myslíš, že pes bavili tou slovenštinou. Moky, nemohli by se mě tam udělat nějaký krumpáč, nebo že já bych ti tady naházel věci, ty by ses na mě portnul. Krumpáček, jo. Věci. Krumpáč, ty bys mě dal 2 železný krumpáče. Vyházen inventář. To je nějaké bedny. Ať tě můžu to. Tady si to vyházím všechno. Portím se na tebe. Aha. Díky, hele tady. Diamantíky, ne, tohle jsem nechtěl. No mi to vyháž všechno, v klidu. Hele, tady máš. Já mám prázdný inventář. Tady máš nějaký kouly, hele, do zásoby. Tady ty si musím nechat, na redstone ber na 100% domů. Tohle si taky vem. Jo, iron, raw silicon a zbytek. Jo, tin ore. Ty kráso. Je toho dost, že? To je všechno? No. Tady máme ještě u sebe nějaký blbosti, to tě házet nebudu, hele. Dobře. Ale silikon tady je další. A koukám, že tady toho je ještě dost. Diamant. Nice. To si jen tak našel diamanty tady. Jo. Let's go.
Tady je další silikon. Koukám, že tady máš železo. Jo, můžeš. Po levé straně. Jo, tam přesně potřebuji jít dolů. Já se tak nějak tady udělám cestičku, protože... Tady stejně jdu pro to aluminium. Pro ten Tady je silikon. zase silikon. Ale tamhle je ten speciální blok, který když ji kopeš, tak ti dá. Co? Hele, tady máš to. No tak zkus to vykopat. Jestli tě Který? to zajímá. Který ukážu. blok? Jsi ten modrý vzadu? Jo, tady ten. Platina, víš? Nenechal jsi tady třeba někde marble, že bych natěžil, ať mám z čeho stavět doma? Ne. Páně, se portuju home. A jdu pokračovat ve výstavbě. Dokud jdem. Pokud jsem spadl do lávy. To jsem mě jen tak. Má mě zabil. Ne. A ještě pořád se mu to může povíst. Tak se portni domů, ne? Ne, on spadnul tam do té lávy. Tak okej. Tak pohoda. Tak já tady potřebuju natěžit co nejvíc z toho. A jako fakt nejvíc. 2000 years later. Čas No některý. nic. Spíc. No, Pis. co vy na to? To by nemuselo být ale vůbec špatné. Špatný blok. Tam můžu dát tady ten blok. Let's go. Tady můžu A bouchnout zase nějaký další. ten elektronik, let's go. Ale tam je něco červeného. 4, to už je moc. Tady je ráně vytýká červený víno. hezky. Tak to je bomba. Ty vole, já bych to dal ještě o blok výš. Teď to není, ale my potřebujeme stejně vysoký stropy kvůli čestkám. Tak. Bedrocku. Oh shit, až tak? OK. Tak to jsi trošku nějak moc kopal dolů, ne? Ale, hele. Koukej na stream, co jsem tady našel. Jo, to jsem taky našel. Já už to můžu vytěžit, já už na to mám to. S tím kladivem, nebo co jsem dostal od toho týpka. Tak s tím můžu taky. To, tak mám se na teleportnout a vytěžit to. Jo, portni se. Tak mě portni mě, šefe. Tady to máš. Ahojda. Tady nahoře. To jo, safír, no to já tady dole. Tam. Jo. Ten ber a hlavně tady ten. No, já to vytěžit ještě nemůžu. To je fakt jako pěkný blok. To z toho vykraftíš celou raketu. Se tady kope dlouho, ale Tady už to toho vykopat je. můžu. Asi vím, že jsme se dostali až k bedrocku tady. No, mám nějakého 12 drakonium dustu. Tady jsem kopal minule, no. Někde. Tady toho bylo víc, tady byla taková dlouhá ulička bez lávy, ale... Ale tady jsou nějaký zomboňáci. Ty vypadají, že mě chcou zabít. Takže je tady pozabijím. Nevím, je to zajímavý. Pozabíjej. Ty vole, to je zajímavý armor, ten chci. To je osmium, podle mě. Tak dávej ho sem. Jasně, že nevypadne. Jo. Tak to je zajímavý, víš co, jako tohle. No, on si vybral mě. A já nemám moc zápeček úplně. Ale tady to bych taky natěžil, hele, přece jenom jako redstone se vždycky budou hodit. No nic, za rozpadky home, já nemám to jídlo u sebe. Ale tady je další ten dranuk. Já si Dranuk zrovna je tady. portal pryč. Tak No počkej. tak však se vyprázdne, hele, diamond. Tady dokonce. O diamond tedy. Kde to je?
Jo, tady. Kopu. Myslím si, že uhlí jako, hele, tady budeme mít až až. Nice, Mám mám. tohle, No a kde vyhodím. mám ještě co kopat, nebo co uhlí, to můžu vykopat klidně tou palicí. Dávám home. Já tež. Tu jsem home. No já to teda mám ještě rozestavený, já jsem to s tím moc nepohnul. Tady je vlastně další sloupek, tady to je 1, 2, takže tady je ještě 1, 2, tady dáme sloupek. A já už nemám to. Tak. Čí. Co nemáš? Stone bricky, já potřebuji vypít cobblestone, co máme. Takhle velikánský. Tak na bedny ne, já bych nechal bedny nahoře Jo. a dole budou ty technické věci. Fajn. Mě by hlavně zajímalo, já bych je ukázal tady na streamu, kde to háj, že nás někdo zdravil. To už tam není, já už to skopal. Ale mám to možná natočený. Když to tam bude, tak vám to teďka hodím na YouTube. No, skopem si tady pozdrav od fanoušků asi. Co tady zůstal, teda. Pozdrav o spanoučku, no. Záloha, no. Jo. Hej. Já jsem si tady ale někde házel, ty. Bacha! Víte? Je po tobě. Co? Máš tam zombíka. Teď žiju normálně. Ale on je full. Ať je za chvilku budem dead. Tak já nevím, já to vidím nějaký zabugovaný, hele celkem. No, to je to v zálohou. On jde za mnou. On tam nám jde ukrást to. Teď prosím, ať si to odbukne. No to víš, že šel za mnou ten parchant. Víte, otevři! To je zabugovaný úplně. Já bych to lívnul na chvilku. Já vím, A, že by? že by. Jo. Paráda. A zombici jsou Tak pryč. jsi říkal, ne? Víte, otevři. Já jsem ho tam zavřel. Já jsem si chtěl vzít své kopr kalhoty. Ten zombík mě tady v tom překážel. Teoreticky my to můžeme nechat klidně tady a tady udělat takovou uličku jako. Jo, on ten jungle není špatný, když je Welcome to the předělaný. jungle. A chybí pár oken a máme aspoň okna. Vole, jak vypadá to zajímavě, tohle co tady stavíš. No, Tady já bude už vchod. Tady na to můžu už jenom koukat, protože kolik je tam monster tam dole, tak jako tam musíme A tady jít budou bednou bedny. na to. Pak to bude chtít Jo. nějak přestěhovat postupně ty Tady jde. bedny, no, to bude prdel. Takže teďka tady začnu rubat podlahu, no. Já to chci mít hezky. Jak je to takhle hezky, mně se to líbí. Fakt? Mně ne. Já nepotřebuju nějaký to velikánský věci tady. Tak já tady teď momentálně vyházím kompletně všechno. Hlavně, a nemáš dodělaný ten barák pořád. Já vím, že ne. Tak to já můžu pokračovat potom, že jo, dál. Stejně nemáme materiál na to momentálně, abych to dodělal. Tohle můžeme zatím dát tam, kde je hotová podlaha. Takže to můžeme narvat sem. Já mám zhodu ty rohy zapnutý. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, komentář, můžete zanechat samozřejmě i odběr, můžete nás podpořit také na Twitchi, odkazy máte v popisku videa. A my se s váma loučíme u dalšího dílu, ahoj. Zdarec.